Tady Karel a dneska je to spíš takové video z donucení, protože to je Dixík. Ne, je to Dix. Jo, to je debil, navede z chopca. Jo, jasné, mám se vygrachal. Byl to on? Byl to Dixík? Jo, Dix s Láďou jedou. Dixíku, čau, Dixi. Jo, no, to video z donucení, protože už tady ve škole říkali, jak natočím video. No, tak dneska je to také z donucení. Omlouvám se, že jsem sliboval video o víkendu, ale neudělal jsem ho. Co to je, ty vole? Jo, to je ten, jo. Jsem si říkal, že takový strach jsem nikdy ještě neviděl. A to je nějaké přepravník na dřevo, asi. Jo, přepravník na dřevo. Jo, protože jsem neměl čas, včera jsem byl dopoledne viděl na fotbal a odpoledne jsem byl pryč. A v sobotu jsem vůbec neměl náladu a navíc jsem byl venku věčně, takže nebyl čas. Zítra bych udělal video o té spolužačce, zase mi dneska říká, že to udělám. No, tak to udělám. Jo, dneska je celkem dobrý den. Ve škole je pohoda. Teďkom půjdu zahrát asi nějaký ten Minecraft. Možná jdu ven se psem. Je smolík. Ne, není to smolík. To jsou nějaké malé děcka, ale vypadají jak smolík. No a... Co dneska ještě? Co vám řeknu? Jo, málem jsem přišel dneska o mobil, protože můj oblíbený profesor, no učitel, mi chtěl dát poznámku za absolutní blbost. A to za to, že tam přišel mladší spolužák, zabušil za dveře a jsem zdrba. Neumíš vklepat normálně, ty vole? No a on mi za to chtěl poznámku, jak jsem tam pak čekal na video, tak 10 minut. No on přišel a řekl, že když jsem tam počkal, takže mi to psat nebude. Tak to bylo jedině štěstí. No a teďko, to je asi všechno, čau.